Čau, já vás vítám u mého dalšího videa, tentokrát to budou fakty a těch faktů bude 13. No, první fakt. Jmenuji se Káťa, druhý fakt. Je mi 13 let. Mám morče Alvina a psa Rockyho. Moje nejoblíbenější barva je modrá. Nejoblíbenější zvíře je sop. Miluju matiku a češtinu. Miluju natáčení, lyžování a malování. Mám ráda léto, protože je teplo. Mám 2 brášky a 1 starší ségru. Moje nejoblíbenější kamarádka je Kamča. Moje nejoblíbenější youtuberka je Gabča. Mám hnědý oči a moje nejoblíbenější kniha jsou Motýlí křídla. Takže to by bylo 13 faktů o mně.